přátelé. Zdravím vás opět, tentokrát v pondělí 5. října. Synu člověčí, všechna slova má, kteráž mluvit ti budu, přijmi v srdce své a ušima svýma slyš. Slova Ezechiela. Proto se tím více musíme držet toho, co jsme slyšeli, abychom nebyli strženi proudem. Epištola Židům. Křesťané jsou známi tím, že nedej dopustit na Bibli, na Boží slovo. A je to velmi dobře, protože z Bible, z Božího slova čerpají to, co je velmi podstatné pro jejich život, pro to, čím žijí, čemu směřují. A ta slova z Bible samotné je dnes i k tomu vybízí, aby opravdu to, co slyšeli, to slovo od Boha, jak oni věří, tak aby opravdu bylo přítomné v jejich životech. Protože to slovo jim jasně říká, říká, že nejsme dokonalí, ale přesto jsme schopni s Boží pomocí zvládnout něco tak velikého a úžasného, jako je náš život, a dokonce i naplnit to skvělé poslání, ten úžasný plán, který Pán Bůh má pro život každého člověka. Občas přichází nějaké zkoušky, těžkosti, potíže, člověk hledá pevnou půdu pod nohama, a právě když potřebuje se něčeho zachytit, tak je tady to slovo, to ujištění o Boží přítomnosti, o Boží lásce, i o naší lidské nedokonalosti. A to je něco, co nás může znovu postavit na nohy, znovu vést, nasměrovat tím správným směrem, tedy k Bohu, k tomu, abychom se pevně chytili za ruku, protože, jak věřím, tak jedině s ním jsme schopni opravdu prožít náš život tak, jak je to dobré. A tak vám přeji, aby ten dnešní den byl ve znamení toho, že se držíme těch dobrých věcí, které nám Bible přináší. Pane Bože náš, děkujeme za tvé slovo. Děkujeme za to, že tvé slovo nás provází. A tak prosím, ať i dnešní den je při nás, při každém z nás, ať přináší své ovoce, ať nám ukazuje cestu a nese nás. Prosíme pro Pána Ježíše Krista. Amen. Tak krásný čas.